Tak já moc děkuju, doufám, že se slyšíme. Kdyby náhodou ne, tak prosím, pište, volejte, ťukejte a podobně. Děkuji moc za představení. Jak už mě Ondra uvedl, tak jsem právník, pracuji jako advokátní koncipient momentálně a takovou jako důležitou náplní mojí práce jsou mimo jiné právě softwarové licence, které patří třeba do smluv o vývoj software a podobně. Ale zaměřuju se zvlášť i na ty free a open source softwarové licence, k čemuž mě vlastně kdysi přivedl OpenAlt. Když jsem přednášela poprvé, tak jsem měla přednášku taky o free a open source softwarových licencích, ale byl to takový úvod. A já jsem si dneska připravila něco navíc, nebo chtěla jsem to trošku udělat jiným způsobem a vybrala jsem si texty nebo ty klíčové části textů v některých případech těch nejvýznamnějších licencí, které se vyskytují, těch nejčastějších, a můžeme je společně probrat, rozebrat a pověnovat se tomu, jaké jsou mezi nimi rozdíly a jak je jde používat. V podstatě ještě předtím, než začnu mluvit o těch licencích jako takových. Aha, koukám, že mi tam nějakým způsobem nevyšla prezentace, tak doufám, že to bude případ jenom tohohle slajdu a ne poloviny těch slajdíků. Případně vám nazdílím v nejhorším obrazovku, abyste viděli celou tu prezentaci. Ještě předtím, než začnu mluvit o těch licencích, tak je potřeba říct i o tom něco o tom, jakým způsobem je software právně upraven. Je to vlastně autorské dílo, jak se na to podíváme. Řekneme si něco o rozdílu mezi proprietárními licencemi a těmi open source nebo free a open source softwarovými licencemi. Pak se podíváme na ty jednotlivé free a open source softwarové licence. Řekneme si, co to je copyleft, který vlastně vytváří rozdělení těch licencí do různých skupin. A ukážeme si vlastně ty nejznámější copyleftové licence a ty klíčové části textů z nich, v čem vlastně spočívá ten copyleft. A pak si ukážeme ty nejznámější permisivní licence a ty rozdíly mezi nimi. Úplně na konci mám i takový jako slajdík, ve kterém se zaměřuju na tom, jak vlastně open source softwarové licence mohou ovlivnit produkt, který jede jenom v cloudu, jestli tam je potřeba plnit nějaké povinnosti v okamžiku, kdy je v tom produktu jsou použity komponenty pod open source. Tak jo, já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Kdybyste pak měli dotazy, tak vás poprosím do toho chatu a na konci to zkusím zodpovědět. Třeba se mezi tím ještě podaří nějakou tu otázku zodpovědět mezi čase. Tak, doufám, že už teďka tyhle ty slajdíky budou v pohodě, stejně jako je tenhle. Vlastně software je z právního hlediska autorské dílo. Říká to autorský zákon, chrání ho i evropská legislativa. Tady tímhle tím způsobem je vlastně směrnice, která chrání počítačové programy a jsou i mezinárodní dohody, které říkají vyloženě, že software je autorské dílo, pokud je původní, pokud ho nějaký autor sám napsal. V podstatě, kdo je ten autor? To je důležitá otázka. Autor je ještě pořád fyzická osoba, to znamená programátor, který ten software napíše. Nemůže to být společnost tím autorem, ale společnost může mít k tomu softwaru velmi specifická a široká práva, pokud toho autora zaměstnává, anebo pokud ten autor pro ní pracuje jako kontraktor a vytváří pro tu společnost ten software na objednávku v podstatě. Za předpokladu, že si ty strany nenapíšou do smlouvy licenci, která má o něco méně oprávnění než ten výkon majetkových práv, který tam jinak nastává. Každý autor má k tomu softwaru práva. Má osobnostní a majetková práva. Pod těma osobnostníma právama si představte právo říkat, já jsem autorem tady tohohle a naopak možnost zakázat ostatním říkat, že jsou autory toho software oni, pokud ho sami nenapsali a autorem jsem já. Mám taky právo ten software zveřejnit. To je velmi důležité. Pokud chcete, aby zůstal u vás na počítači a nikdy nespatřil světlo světa nikde jinde, chcete si ho nechat jenom pro sebe, tak je to čistě na vás a nikdo vás nemůže donutit k tomu ten software zveřejnit.
A další důležité osobnostní právo, které je s tím softwarem taky spojeno, je vlastně právo na integritu nebo nedotknutelnost toho software. To je právo autora, které se váže k tomu mít možnost určovat, kdo vlastně může ten software upravovat a měnit. A třeba budovat na jeho základě nějakým tvůrčím způsobem odvozená díla. Tady tohle je dost významné právo, potom o tom ještě budeme mluvit. Je to vlastně odděleno od těch ostatních majetkových práv, ke kterým se normálně dává licence. Ale všechny ty významné open sourceové licence dovolují ty úpravy. To si pak taky řekneme. Majetková práva, pod tím si vlastně představte způsob, jak dát jiné osobě ten software k užívání a možnost mu dát dostatečné oprávnění k tomu, aby mohl ten software užívat. To znamená, aby ho mohl kopírovat, aby mohl distribuovat dál, rozšiřovat ty kopie dál, aby mohl ten software sdělovat veřejnosti. Pod tím si představte právě software as a service, kdy máte nějaké jako cloudové řešení a ti ostatní jako se nedostanou k tomu software, k jeho kopii, žádné ani k té v podobě nějakého spustitelného souboru, ani k té zdrojové kopii, ale dostanou se jenom, jakoby, dokážou do toho přistupovat jako uživatelé přes nějaké webové rozhraní. Ty zaměstnanecká díla jsem už zmínila, že vlastně zaměstnavatel anebo osoba, která si objednává software od fyzické osoby, má nějakou fyzickou osobu kontraktora, tak té vznikají k software automaticky na základě zákonných ustanovení specifická práva a ta potlačují práva toho autora samotného. Teda pokud jste zaměstnanec a v rámci svých pracovních povinností vyvíjíte pro někoho software, tak vy v zásadě nemáte skoro žádná práva k tomu software s nějakými úplně drobnými výjimkami. A naopak ten zaměstnavatel ta práva za vás vykonává. A má i další oprávnění právě k tomu ten software upravovat, zasahovat do těch vašich osobnostních práv, pokud se ty strany nedohodnou nějakým způsobem jinak. Co tam mám teďka ukázku, tak tohle je vlastně v té kurzivě, je to příklad toho, jak by neměla znít licenční smlouva, kdy vlastně tam se říká, že se k software převádí vlastnické právo, ale software není předmětem vlastnického práva. Software je autorské dílo a právě autorský zákon říká, že osobnostní a majetková práva k tomu software jsou nepřevoditelná. To znamená, pokud se někdo třeba přeloží nějaké smlouvy z USA, kde lze ta práva převést některá, majetková, tak to není případ tady. A ten autorský zákon nám stanoví v tomhle tom jakoby trošku překážku, že ten autor se toho svého díla nedokáže úplně zbavit, tak jak by chtěl. Ale u toho softwaru právě to řeší ten status toho zaměstnaneckého díla nebo toho díla na objednávku, kdy té třetí osobě, která si objedná to dílo, vznikají strašně široká práva. Tak. To k té nepřevoditelnosti. A právě kvůli tomu, že je to nepřevoditelné, tak máme licence. A tady vám na tom dalším slajdu řeknu vlastně, co to ta licence je, zní to možná složitě. Je to vlastně oprávnění k výkonu práva duševního vlastnictví. To je text vytažený z občanského zákoníku. A ve skutečnosti si pod tím představte právo ten software užívat. A to znamená právo ho kopírovat, distribuovat a sdělovat ostatním. To tam vlastně mám napsané pod tím, taky právo půjčovat nebo pronajímat. Každá ta licence má nějaký rozsah. Může být limitována na určité území, může být limitována na určitou dobu. Třeba dáváte licenci jenom na rok k ničemu, nebo někdy dáváte perpetuální licenci na celou dobu existence vlastně těch majetkových práv. Ta majetková práva trvají strašně dlouho, což je v software i trochu nepředstavitelné. Je to život autora, plus 70 let. Já si neumím moc představit, že by nějaký software za život autora plus 70 let existoval, i kdyby ten autor zemřel zítra. Takže je těžko říct možná, že technologický vývoj překvapí, že bude schopen využívat i starý software, ale neumím si to představit zatím v dnešní době. Takže to trvání těch práv může jako být dlouhé a můžete dát ta oprávnění k užívání software na velmi dlouhou dobu. Pak tam může být taky nějaké množstevní omezení, kolik kopií ten člověk může používat, nějaké jiné omezení, na kolika serverech to může spouštět a tak dále.
Pak je tam důležitá věc. Ta licence se nevztahuje úplně na ta osobnostní práva. Licence vám dává jenom právo užívat ten software, ale ne právo dělat úpravy. To, k tomu je potřeba mít svolení zvlášť, což je třeba i do těch smluv napsat, když chcete dát ostatním právo upravovat ten software, modifikovat ho. V podstatě to si pak ještě ukážeme u proprietárních licencí, ale to právo upravovat v zásadě, pokud ho nedáte výslovně, nevzniká samo o sobě, té další osobě. Takže je dobré to nějakým způsobem zdůraznit, že to právo tam existuje. Ale třetí osoby, i když nemají třeba zdrojovou verzi toho software, tak jim nebrání zákon úplně jako absolutně v těch úpravách. Jsou tam nějaké zákonné výjimky. Ty vychází z evropské směrnice o počítačových programech, kdy vlastně je dovolená za určitých podmínek a ty podmínky jsou velmi úzce stanoveny. Je povolená dekompilace a provádění nějakých nutných úprav. A v tom zákoně je několik bodů, ale ty nejdůležitější jsou, že je to nutné třeba k zajištění běžného provozu toho softwaru nebo k zajištění opravy chyb. A ta důležitá další výjimka je k zajištění interoperability. To znamená, když potřebujete ten software propojit s nějakým dalším softwarem, aby to dohromady fungovalo. Ale ty výjimky jsou jako velmi limitované a musíte je využít jenom sami pro sebe. Nemůžete s výjimkou té interoperability, nemůžete ten software prostě rozložit za tím účelem, abyste si vyvinuli další podobný, pokud k tomu nemáte speciální oprávnění. Tím se zase dostáváme k dalšímu slajdu, a to k proprietárním a open sourceovým licencím. Vlastně, co je rozdíl mezi těmi tady dvěma skupinami licencí? Ty proprietární licence, proprietární podle slova proprietas, to znamená latinsky vlastnictví, ten člověk, co ten software napsal, si ho chce chránit úplně co nejvíc, co to jde. A zabránit tomu, aby někdo jiný ten software vzal, podíval se na něj, okopíroval ho a začal ho vydávat jako svůj vlastní produkt, něco podobného. Bez toho, aniž by musel od začátku tvrdě pracovat na tom, že ho celý vymyslel, ale využít nějakou takovou jako zkratku, aby to bylo rychlejc. Takže z tady toho důvodu, aby se tohle nestávalo a aby ty firmy nepřicházely o tu svoji konkurenční výhodu, že do toho investovali vlastně v prostředky a chtějí z toho teďka těžit, a někdo jiný by si to jako rychle skopíroval a nemusel do toho vkládat tak velkou investici, tak z toho důvodu se snaží ten svůj software chránit. Typicky zakazují nebo nepředávají zdrojové kódy. V těch smlouvách říkají, že je nepředávají. A pokud je náhodou někdy předávají, což se i u proprietárního softwaru může stát, tak za velmi přísných podmínek a dost často se dělají třeba i úschovy zdrojových kódů, které vlastně se aktivují až v okamžiku, kdy třeba ta osoba, pro kterou ten software je jako důležitý, tak ukončí třeba spolupráci za nějakých konkrétních podmínek s tím dodavatelem software a potřebuje mít možnost dělat aktualizace a dál s tím software pracovat. A teprve za nějaké splnění nějakých podmínek, třeba vyplacení nějaké ceny, se třeba ty zdrojové kódy zpřístupní. Kdybyste tohle někdy potřebovali řešit, tak se určitě ozvěte, je to poměrně specifické. Ale obvykle v tom softwaru proprietárním se prostě zakazuje, nepřidává zdrojový kód a zakazuje se i nějaká dekompilace, překládání a snaha vydedukovat ten zdrojový kód z té spustitelné verze nebo z nějakých objektových kódů. A zakazuje se taky vlastně dělat úpravy v tom softwaru, nějakým způsobem ho zpracovávat, stavět na něm nějaké odvezená díla, překládat ho, upravovat a spojovat jej s jiným softwarem. A zase s výjimkou té interoperability, co jsme si říkali předtím. A i ten proprietární software vlastně je šířen úplatně i bezúplatně. To vlastně té bezúplatné variantě se říká freeware, což je potřeba rozlišit od toho free a open source software. Teď k těm open source licencím. Na dalším slajdu máme trošku něco k historii, ale v podstatě někdy v 80. letech
se komunita, která vyvíjela software, rozhodla, že ten proprietární přístup se jim nelíbí, že tam můžou být nějaké vady, nikdo do toho nevidí, je to nebezpečné a že by chtěli něco jiného, že by chtěli ten zdrojový kód otevřít a dávat jej tomu dalšímu, kdo ten software dostane při té distribuci a umožnit mu, aby ten software studoval, aby ten zdrojový kód studoval, aby ten v tom softwaru dělal úpravy, aby v něm opravoval chyby, aby na jeho základě stavil nový software, přidával mu nějaké funkcionality a tak dále. Takže tohle to všechno vyústilo vlastně do vzniku těch open sourceových licencí. Ještě možná tam zmíním, jak tady mám bodík k tomu, že občanský zákoník počítá s odkazem na veřejně dostupné licenční podmínky. Ten open sourceový software se zpravidla zveřejňuje někde do nějakého veřejně dostupného repozitáře a tam právě jsou k němu přiloženy nějaké podmínky. Je tam napsané třeba MIT nebo GNU GPL verze 2. A to, že ten software začnete používat, nebo třeba odsouhlasíte nějaký formulářík, ale většinou ho prostě jenom začnete používat, tak občanský zákoník počítá s tím, že to jenom, že ho začnete používat, takže přistupujete na podmínky té licence, pod kterou je ten software zveřejněn. Tak. Teďka už jsem to naťukla, ale pojďme na ty free a open source licence. S tím nápadem přišel Richard Stallman, který založil vlastně ten svobodný software v rámci svého projektu GNU. Vytvořil první copyleftovou licenci, o čemž si za chviličku řekneme, a vytvořil taky Free Software Foundation, která tady tyhle ty licence začala používat. Richard Stallman je jistě docela kontroverzní osobností a přestože jako jeho podíl na tom nápadu, ten copyleft, to je prostě geniální věc, si myslím. Takže to všechno jako funguje dobře, ale nebyl úplně tak populární a právě možná i kvůli tomu vzniklo to další hnutí v rámci Open Source Initiative, kterou mám na dalším slajdu. Ale pojďme si ještě říct, co definuje ten svobodný software, ten free software, což neznamená vůbec free jako zdarma, nebo to je v tom freeware je jako zdarma, ale to je proprietární software. Ale free jako svobodný, free as in freedom, jak je i vlastně v logu GNU GPL. Tak ta svoboda spočívá zejména v tom, že kdokoliv v rámci komunity může ten program používat za jakýmkoliv účelem, a to i komerčním, má právo jej studovat, může zjišťovat, jak ten program pracuje, upravovat jej, protože dostane ty zdrojové kódy a má svobodu redistribuovat kopie toho programu ostatním a zveřejňovat ty úpravy, které v rámci toho udělá. Nejenom si nechat ty úpravy pro sebe, jak by to do toho nutil ten paragraf 66 s těmi zákonnými výjimkami, ale může to dát i ostatním. A je tam jedna podmínka a to je ten copyleft. Na ten se potom mrknem. Teďka mám Open Source Initiative, která založila termín Open Source Software. Možná byste se ptali, jakoby, které licence jsou pod svobodným softwarem nebo jsou ten free software a které jsou open source. Může se to dost často shodovat. Může to spadat do stejné kategorie. Vlastně pozná se to podle toho, že půjdete na stránky Free Software Foundation a Open Source Initiative a podle toho tam se podíváte, která považuje kterou licenci za to, že splňuje její vlastní definici, ale není to tak důležité, pro vás je asi spíš důležitější, co z těch licencí potom ve výsledku vyplývá. Jak už jsem říkala, tady byl nějaká snaha se trošku odlišit od toho filozofického zaměření Richarda Stallmana a jeho jako vystupování a tady tahle ta iniciativa je o něco praktičtěji zaměřena. Zase tady jsou ty základní svobody nebo těch 10 bodů, které definují ten open source software. Jsou vymezeny, zase je tam důležité, že je nějaké svoboda dalšího šíření toho software, že se tam dává otevřený zdrojový kód. Kromě toho tam je těch bodů už víc. Je tam třeba i nějaký zákaz diskriminace účelu použití. A další body.
Pojďme na ten základ té myšlenky Richarda Stallmana, že tu svobodu, kterou chcete dát, když ten software zveřejníte pod tou free licencí, pod tou svobodnou licencí, tak chcete zachovat i pro ty ostatní, kteří na základě té komponenty, té knihovny nebo toho softwaru vytvoří nějaké další dílo, nebo ho s ním třeba i propojí. Ten copyleft, jak už jsem říkala, vymyslel Richard Stallman. A co je jeho podstatou? Software, který vznikl na základě nějakého jiného software, musí být šířen pod stejnou licencí jako ten původní. A podle toho, jak široce se tady ten princip aplikuje, tak rozlišujeme různé druhy licencí. Do důsledku to vlastně znamená, a my právníci tomu říkáme viralita, nebo virálnost těch licencí, že máte nějaký software pod nějakou licencí a někdo v něm udělá úpravy, nebo na základě něho vytvoří nějaké další dílo, nebo s ním propojí další dílo a to další dílo, to nové, se nakazí tou licencí toho původního. To znamená, že tam je ta virálnost. Zrovna v době covidu to možná zní ještě jako realističtěji. Takže se ten nový software se nakazí tou licencí toho starého a šíří dál. Takže to je ta viralita. A ještě se tomu říká i hezkým způsobem, který se mi jako fakt líbí, že se tomu říká reciprocita, protože to slouží k zachování té svobody. Vy dostanete něco od ostatních a tím, že něco dostanete takhle se svobodou to studovat a upravovat, tak za to, že tohohle můžete využít, tak zase dáváte tím ostatním tuhle tu možnost taky, že ji zachováváte v podstatě. Takže reciprocita je ta hezčí varianta, jak to vyjádřit. A do důsledku to znamená, že software pod těmi copyleftovými licencemi není propojitelný, anebo jenom za nějakých podmínek s proprietárním softwarem, protože ty proprietární licence, jak jsme si říkali na začátku, tak zakazují šíření těch zdrojových kódů a v podstatě by blokovaly tu možnost té reciprocity, tu možnost šířit tu svobodu dál. Právě z toho důvodu je potřeba jakoby při programování dávat pozor, co za komponenty třetích stran používáte, pod jakými licencemi jsou šířeny. A musíte si být jistí, že když potřebujete nechat uzavřený zdrojový kód a nechcete ho dávat nikomu dál, takže nepoužijete nějakou komponentu pod nějakou licencí, která vás k tomu donutí. A to je důležité jakoby pro ty programátory samotné v rámci té komunity, tak třeba i pro potenciální zaměstnavatele nebo softwarové společnosti, které mají kontraktory, aby si hlídali to, co vlastně jejich zaměstnanci nebo kontraktoři mohou používat. Aby nějakým způsobem měli pod kontrolou, že se jim tam někde nedostane gnu do nějaké důležité části v tom software, která je neoddělitelná, která by znamenala, že celý ten software bude pod gnu potom. Tak, jak už jsem naznačila, tak tam máme podle toho, jak je ten copyleft, který vlastně tady máte taky v tom obrázku, že je to vlastně normální copyright je C-čko doprava a copyleft je obrácené doleva. Mně se to hrozně líbí, přijde mi to takové jako vtipně udělané, i ten název a jak to sedí prostě s tou možností obrátit to C-čko tak snadno. Tak se podíváme na tom, jak ty licence se liší podle toho, jak silný ten copyleft mají. Nejdříve se mrkneme na ty licence se silným copyleftovým vlivem a to je právě to, co vymyslel ten Richard Stallman a tady do téhle z té kolonky spadají ty GNU licence, GNU GPL, verze 1, verze 2, verze 3 a nejpoužívanější z nich je ještě stále verze 2, ale i ta verze 3 je vlastně hodně používaná a pak i Afero licence je silně copyleftová. V podstatě, co to znamená? Jak už jsem říkala, znamená to, že stejná licence jako pro ten původní program, na kterém se staví, tak se musí použít i pro ten nově vzniklý program. A to se vztahuje na doslovné kopie, když jenom ten software kopírujete, na nějaké modifikované verze, to znamená, že v tom softwaru pod GNU uděláte nějaké úpravy, tak ty úpravy dohromady s tím pak musíte šířit pod stejnou licencí. Když na tom díle vytvoříte nějaké odvozené dílo, to znamená, nějak ho propojíte přímo s nějakým dalším softwarem, anebo když vezmete ten software, jenom ho dynamicky prolinkujete,
tak i tehdy, když to šíříte potom všechno dohromady, tak se ta kopyleftová doložka aktivuje. Já tady mám potom ukázky vlastně z té GNU licence, aby to, co jsem teďka vlastně řekla svými slovy, abych to nějakým způsobem demonstrovala na tom, jak je to v tom textu. Tam se vlastně říká, že musíte šířit celé dílo, to znamená celé dílo založené na tom původním programu pod GNU licencí, jako celek pod tou GNU licencí, což samozřejmě sebou nese nějaké další povinnosti, uvést text té licence a splnit a samozřejmě přidat ten zdrojový kód k tomu, který odpovídá jakoby tomu dílu s nějakými výjimkami systémových knihoven. Takže tohle je vlastně ten copyleft, že se to musí, když to tvoří jedno dílo, jeden celek, ten software, s tou další propojenou částí, tak se to musí šířit pod tou GNU licencí. Výjimkou jsou ty systémové knihovny. Kdybyste měli někdy pochybnost, tak doporučuji nějakou debatu s právníkem, kdy ten právník od vás bude potřebovat technicky vysvětlit, co to je, a doberete se k nějakému závěru, jestli ano nebo ne, protože my tomu přece jenom taky tak do důsledku technicky nerozumíme, pokud nemáte štěstí na právníka, který umí programovat, což je asi ještě nějaký prostor u mě pro zlepšení. A tady ještě vlastně ukázka toho copyleftu z GNU GPL verze 2. Ta předtím ukázka je z verze 3. Je to napsané trošku jinak, ale je to pořád vlastně, má to stejný význam. Pojďme teďka na slabě copyleftové licence. Nebo ta první je GNU Lesser GPL, LGPL, a ta je taky z dílny Richarda Stallmana. A už umožňuje to, že ta umožňuje nějakým způsobem propojení s proprietární aplikací, nějaké open sourceové knihovny nebo free knihovny s proprietární aplikací, kdy nemusíte šířit zdrojové kódy k té proprietární aplikaci, ale musíte je šířit k té knihovně, pokud v ní děláte nějaké úpravy. A musíte taky umožnit jakoby znovu propojení té knihovny s nějakou třeba aktualizovanou verzí toho díla, ke kterému nepřidáváte zdrojové kódy. Těch licencí se slabým copyleftovým vlivem je mnohem více. Je to Mozilla Public License, Eclipse Public License, Open Software License, Artistic License, je jich prostě celá řada. Je vždycky potřeba se podívat na tu konkrétní licenci, jaké má konkrétní podmínky, a přečíst si, jestli jakoby vás to zachrání od toho sdělovat ten zdrojový kód k té proprietární aplikaci. Jestli nějakým správným způsobem propojujete tu knihovnu, tak aby to tak fungovalo. Tady jsem vybrala vlastně text, kde je vidět ten rozdíl oproti té silně copyleftové licenci. Vlastně, že zkombinovaná díla, rozumějte to propojení mezi tou slabě copyleftovou knihovnou a tou proprietární aplikací, tak se tam říká, že musíte vždycky, nebo že ta licence se vlastně použije na tu knihovnu, a použití té knihovny se bude vždycky řídit tou copyleftovou licencí, ale nevztahuje se to na ten zbytek té a proprietární aplikace, která je jakoby propojená. A je tam vlastně nutnost, nebo to, co to má zase za důsledek, je nutnost sdělovat zdrojový kód té knihovny. To je ten minimal corresponding source pod tou licencí. To znamená, vždycky k té knihovně budete muset předávat zdrojové kódy. Dost často i tahle ta slabě copyleftová licence může být nějakou překážkou k tomu použít ji v nějakém proprietárním softwaru, protože třeba se nechcete zabývat tím, že budete jako si hlídat, kde ještě zdrojové kody přidáváte, kde ne. A takže jako může se to hodit, a naopak to nemusí být vhodné. To záleží vždycky na tom konkrétním využití toho softwaru. Je tam vlastně i možnost použít nějaký mechanismus sdílených knihoven, kdy potom vlastně každý tu knihovnu si stáhne zvlášť, a ta se potom jenom
jenom prolinkuje s tím zbytkem té aplikace. To je další možnost, jak obejít to, sdělovat kód té knihovny. Pak máme permisivní licence. To jsou ty, které ten copyleft neobsahují. Co to vlastně znamená? Dá se jim říkat taky copy-free, existuje i copy-free initiative, na kterou se můžete podívat. Tyhle ty licence vlastně nenutí ty ostatní k tomu, aby když použijí dílo pod tou permisivní licencí, tak je nenutí k tomu, aby tu permisivní licenci anebo nějakoukoliv jinou licenci použili i na ten zbytek toho díla, se kterým to propojují. Třeba na proprietární dílo, anebo i na dílo, které je pod tou copyleftovou licencí. A to si pak vysvětlíme, jak funguje vlastně kompatibilita mezi těmi licencemi. Je to výhoda a ty permisivní licence jsou ty nejpoužívanější. MIT licence, třeba na GitHubu lze nalézt více než 5 milionů děl pod tou MIT licencí. Je to obrovské množství. Pod BSD licence se často používají. ISC licence je hodně podobná té MIT. Apache licence, moje oblíbená, tu mám i potom vlastně ukázku, jak zní. A některé Creative Commons licence jsou taky permisivní, ale některé zase ne. Některé obsahují i copyleft, což většinou zjistíte už z toho názvu, protože tam je to obrácené C-čko uvedené. A pak jsou ještě specifické licence mezi tady těmi permisivními, které vlastně nejsou úplně licence, a to říká i ten název unlicensed. Je to licence, která říká, že to dílo se stává public domain, že se stává jakoby volným dílem v souladu s tím, jak ten text říká český autorský zákon. A to znamená, že vlastně autor se vzdává veškerých svých práv k tomu autorskému dílu a kdokoliv ho může použít bez splnění jakýchkoliv požadavků. Může ho prostě použít, aniž by toho autora citoval, protože ten autor se těch práv vzdal. To úplně neplatí, tady to možnost vzdání se práv třeba v českém prostředí. Tady se nemůžete vzdát těch práv, nemůžete se vzdát těch osobnostních práv, nemůžete se vzdát úplně těch majetkových, protože jsou nepřevoditelná a jsou jakoby svázaná s vaší osobou. Ale i přesto, že to v českém právu nemůžete udělat, tak ty licence, které tady mám napsané, to Unlicensed a Creative Commons Zero, jsou platné. Protože oni říkají vlastně to, co ti nabyvatelé, nebo to, co ti nabyvatelé toho software můžou dělat s tím softwarem. A ta oprávnění jsou tak široká, že vám vlastně dávají možnost dělat cokoliv. Takže to znamená, že i tady tyhle ty díla můžete použít bez obav, protože ty licence vymezují, k čemu jsou. Ale kdyby někdo třeba v Česku řekl jenom já se vzdávám svých autorských práv a neřekl můžeš s tím dělat, co chceš, nebo neřekl, můžeš to upravovat, tak tam to oprávnění nevznikne, protože to vzdání těch práv je neplatné. Ale tak, jak jsou použity tady ty licence, tak je použít můžete, protože to dá těm ostatním dostatečná práva podle toho, jak je ta licence napsaná. I když se tam někde říká, že se ten člověk vzdává těch práv, což je vlastně ta neplatná část na tom. Tak, teďka mám nachystané už ty texty těch konkrétních licencí. A tady mám vlastně MIT licenci. Já se s dovolením napiju, aby nepřišla úplně ohlas. MIT licence. Je to, jak už jsem říkala, ta nejpoužívanější ze všech. Pokud to na konci stihneme, tak vám ještě ukážu v mé původní staré preci prezentaci aktualizované čísla, kolik vlastně, já jsem tady něco střílela kolem 5 milionů děl na GitHubu, ale možná je to 4,5 milionu. Uvidíme, jestli se k tomu dostaneme. A v podstatě, jak tady je jasná struktura té licence, tohle je licence, kterou by vlastně každý programátor asi jako měl znát, protože je tak častá, že se vám nemůže stát, že byste se s ní v životě nesetkali, pokud programujete i proprietární software. Tady to na začátku, to copyright year a copyright holder, mu se říká copyright notice. Tohle je vlastně údaj o autorství. Říká to, že někdo má k tomu dílu autorská práva, v jakém roce.
Dost často se tam jsou ta díla vlastně pseudonymní, že na GitHubu máte nějakou přezdívku, pod tím to zveřejníte nebo v nějakém jiném repozitáři, takže tam nemusíte jako uvádět svoje pravé jméno, není to potřeba, ale doporučuji nějakým způsobem ty copyright notice používat, protože je to jako hezké, když potom jde dohledat, jako kdo ten původní software udělal. Tak, tady potom ta další část je vlastně text té licence, ten hlavní text. A ta poslední část je disclaimer. V té první části se říká, že se všem dává povolení k tomu, aby bezplatně kopírovali ten software a nějakou dokumentaci, která je s ním spojená, aby s ním nakládali bez jakýchkoliv omezení. Můžou ho používat, můžou ho kopírovat, upravovat, spojovat s nějakými dalšími díly, publikovat, zveřejňovat, distribuovat. Můžou ho sublicencovat. Ta sublicence znamená, že vy máte licenci a dáte někomu dalšímu tu licenci, bez toho, aniž byste se jí sami zbavili. Pak ještě i postoupení licence, kdy vlastně můžete úplně tu svoji licenci převést na někoho jiného, ale tím se jí sami zbavíte. A můžou jakoby dovolit ostatním osobám, aby ten software jakoby používali. A to za jedné jediné podmínky, a ta je tady v tom vlastně odstavci mezi. A za předpokladu, že v podstatných kopiích toho software nebo v těch úplných kopiích nebo jako kopiích podstatné části toho software bude uvedena ta copyright notice, to znamená tohle. A zároveň tam bude zahrnutá to permission notice, tím rozumějte text té licence. Takže že tam prostě necháte text té licence, když ten software šíříte. A pak tam je ten disclaimer, to určitě znáte, s tím jste se setkali, že ten software se poskytuje bez jakéhokoliv záruky, že to bude nějakým způsobem použitelné k nějakému konkrétnímu účelu, že to bude obchodovatelné, že je to vhodné pro nějaký konkrétní účel použití. A v podstatě říká, že autoři vylučují práva na náhradu škody v případě, že nějaká vznikne. Takže tady máme jakoby vyloučení té náhrady škody. Ještě k tomu bych řekla, že ne vždycky to vyloučení náhrady škody musí být platné nutně. Třeba v Česku není platné vůči spotřebitelům, pokud ten produkt jako prodáváte. Tak tam úplně jako nemůžete vyloučit odpovědnost. Ale v B2B vztazích, mezi podnikatele, a to třeba i mezi kontraktorem a společností, která mu vývoj toho software zadává, může být ta odpovědnost za ten software vyloučena. Tak, tím jsme prošli tu nejznámější MIT. Teďka mám BSD licenci jako další. Tady máme v podstatě zase nahoře tu copyright notice. Úplně podobně, jenom trošku jinými slovy, se tady říká, že se dovoluje rozšiřování v zdrojové anebo binární formě, buď s nebo bez nějakých úprav, za předpokladu, že jsou splněny následující podmínky. V podstatě každá ta, při každé té redistribuci musí být zachována ta copyright notice, to je zase tady nahoře. A tenhle ten seznam podmínek, což je zase text té licence, a ten disclaimer. A pokud je to tady rozlišeno vlastně, že tady je redistribuce v zdrojové formě a tady jsou pak redistribuce v binární formě, kde vlastně ta copyright notice musí být uvedena v nějaké dokumentaci nebo v nějakých dalších materiálech, protože nemůže zůstat v těch zdrojových kódech. Tak. Tady máme zase disclaimer, ten je zase velmi podobný, takže to asi nemá cenu číst, možná ještě trošku jako širší, že tam vyjmenovává více druhů škod, které vylučuje. Teďka jsem si vybrala tu jednu z nejpermisivnějších licencí, které vlastně existují. A není to zároveň ta, kde se vyloženě vzdáváte těch práv. Ta licence je Do What The Fuck You Want Public License, moje oblíbená. A většina textu té licence se nevztahuje k tomu softwaru, ale k textu té licence samotné, to znamená, co se může dělat s textem té licence. Takže vlastně tady nahoře máme zase copyright notice.
a každý je oprávněn šířit a distribuovat doslovné nebo upravené kopie tohohle licenčního dokumentu, to znamená zatím jenom tady té horní části nebo textu té celé licence. A může to taky měnit, pokud teda zachová to, že bude změněno to jméno. A tady máte potom vlastně jediný ten text té licence, je tady nula, že můžete si sakra dělat, co chcete. A tady máte vlastně napsáno ještě, že je to veřejná licence pro kopírování, distribuci a úpravy. To znamená, že je tam i to právo úprav výslovně změněno. Takže ta licence je ta z nejpermisivnějších. Podobná je třeba beerware license, kde jakoby autora můžete dobrovolně pozvat na pivo, pokud se vám ten výsledek vlastně líbí. Takže kdyby náhodou někomu se líbila tahle přednáška a chtěl použít moji prezentaci, tak asi ji zveřejním pod beerware licencí a můžete mě pozvat na pivo někdy, až skončí covid. Teďka jsem předtím slibovala, že se pověnuju trošku té kompatibilitě licencí. Doufám, že ještě trošku stíháme, ale myslím si, že jo. A vlastně co je to ta kompatibilita? Je to slučitelnost různých těch licencí a to jak slučitelnost těch open sourceových licencí, tak slučitelnost nějakých děl pod open sourceovými licencemi s nějakým proprietárním dílem. Mě tady začíná blbě svítit do obličeje a musím se s dovolením trošku posunout. Výborně. Tak abych na vás viděla, což vás nevidím, ale doufám, že tam ještě jste. Kdy vlastně, nebo jaký je to základní schéma máte v tom obrázku? Ty licence, které jsou většinou kompatibilní se všemi ostatními, tak to jde od těch permisivních přes slabě copyleftové po silně copyleftové. Ale tohle je obecné schéma, vždycky je potřeba tu kompatibilitu posoudit podle konkrétních ustanovení té licence a někdy, když prostě tam jsou nějaká neslučitelná ustanovení, tak ty dvě díla třeba kvůli tomu nemůžete spojit a nemůžete je šířit dál. Třeba typicky dílo pod proprietární licencí, třeba nějaký software Microsoft, řekněme, nebude nikdy slučitelný se softwarem pod GNU GPL ani jednou verzí, protože vlastně ten Microsoftí software zakazuje dekompilaci, studování zdrojových kódů, jakékoliv jejich zjišťování a nedej bože nějaké jejich úpravy. A naopak GNU to vyžaduje. Takže tyhle dvě licence, tam vlastně jsou ty jednotlivé požadavky v kolizi, a nemůžete ta díla jakoby propojit kvůli tomu. A někdy se taky stává, a to vám vlastně usnadní práci, že ta licence samotná říká, že je kompatibilní s nějakou jinou. Třeba to je případ European Union Public License, kde je ustanovení, že třeba to, přestože to je copyleftová licence, která říká, že se vlastně musí použít v případě nějakých úprav nebo propojení s něčím jiným, říká, že se musí použít jako nadále ta samá licence, tak stanoví výjimku, pokud to dílo propojíte s něčím, co je pod GNU GPL, anebo nějakou ještě další licencí, co tam je vyjmenovaná, tak můžete to přelicencovat a tu GNU GPL. Takže tohle je možnost, jak ty licence vlastně si řeší tu kompatibilitu sami v sobě a můžete se tím řídit. A pak samozřejmě, pokud si nejste jistí, tak můžete googlit. Free Software Foundation má dost velkou rozsáhlý informační fond na svém webu k tomu, které ty licence jsou a nejsou kompatibilní. Proč třeba není kompatibilní ta BSD licence, která je ještě s tím třetím bodem, který jsem tam nedávala, já jsem měla tu clause v té ukázce. Ten třetí bod vlastně říká, že nelze použít bez souhlasu autora toho původního software v tom odvozeném díle, od díla pod BSD three clause licencí. Nelze použít ten samý název, pokud k tomu nemáte souhlas toho původního autora. A tady tohle z toho GNU nebo Richard Stallman kritizoval a právě proto řekl, že ta BSD verze s třema bodama, tříbodová, není slučitelná s GNU GPL. Takže kdybyste potřebovali poradit někdy v oblasti toho, které ty licence jsou kompatibilní, tak určitě dejte vědět, podíváme se na to.
A ještě ten poslední slajdík, který jsem vytvořila speciálně právě pro nás dneska, tak řeší, kdy vlastně ty licence open softwarové se aktivují. Jak jste tam viděli, mluvili jsme tam o nějaké redistribuci, nebo můžete jako kopírovat, předávat kopie ve zdrojové nebo v binární formě dalším osobám za předpokladu, že splníte tyto podmínky. No jo, ale co když vy vůbec jakoby nepotřebujete dávat dalším osobám ten spustitelný soubor nebo ty zdrojové kódy? No, zdrojové kódy třeba nechcete u těch proprietárních děl a chcete přesto použít nějaké ty open sourceové licence. Vy chcete prostě to dílo použít jako webovou aplikaci, která pojede na nějakém serveru a ty ostatní se k té kopii toho software jako takového v životě nedostanou, jenom nějakým způsobem budou schopni využívat funkcionality toho softwaru v cloudu. Tak většina licencí permisivních a i řada těch copyleftových řeší jenom případy, kdy se ten software distribuuje. Tehdy třeba nutí předávat zdrojové kódy, nebo tehdy umožňuje, nebo tehdy vyžaduje, abyste zachovali tu copyright notice, a nebo třeba u té BSD licence v dokumentaci zdůraznili, že používáte tady tohle dílo. A že tam prostě je dílo pod tady tuhle licencí. Tak tady tohle se nepoužije v okamžiku, kdy dáváte těm lidem jenom přístup a v životě se k tomu softwaru nedostanou, protože tam není naplněna podmínka té distribuce. Je potřeba ale číst tu licenci, často je distribuce nějakým způsobem nadefinovaná, takže se musíte podívat, jestli to nespadá i na to sdělování té aplikace veřejnosti tím způsobem, že ho prostě umožníte používat přes internet. Některé ale licence tady tohle to řeší a je potřeba si na ně dát pozor, protože tehdy jako musíte splnit nějaké požadavky těch licencí i přesto, že jde o webovou aplikaci. Asi nejznámější je GNU Afero, ale jsou to i permisivní licence, můžou stanovit tyhle ty podmínky. Z těch permisivních jsem tam uvedla Academic Free License a Creative Commons, vlastně, která je to by, je jenom, že tam je vlastně attribution, že musíte při použití toho díla citovat, uvést tu copyright notice v podstatě a dát zdroj, kde jste to vzali. Ale tady tyhle ty licence vyžadují splnění těch požadavků i v té webové aplikaci. Jak se to řeší obvykle s klienty, vytvoříme nějakou jakoby přílohu v textu licenčních podmínek k té velké proprietární aplikaci, která používá ty open sourceové komponenty. Napíšeme, že tam jsou použité komponenty a že podrobnosti se dozví v té příloze a v té příloze prostě uvedeme, které komponenty to jsou, uvedeme tam ty copyright notice a v případě, že to ta licence vyžaduje, tak třeba text té licence nebo případně odkaz na ní podle toho, co je to přesně za licenci. Tak. Koukám, že už jsem na konci, že jsem to tak akorát stihla, aby byl ještě prostor pro vaše dotazy. Tady máte zdroje, ze kterých můžete čerpat, pokud byste něco potřebovali. Samozřejmě mám na dalším slajdu i můj kontakt, takže když budete mít něco k analýze nebo ke konzultaci, tak se na to ráda podívám. V rámci Sedláková Legal se tímhle opravdu zabýváme. Kdybyste potřebovali nějaké jako stručné shrnutí toho, co jsem dneska říkala, tak hodně z těch věcí najdete v knížce, na jejím psaní jsem se podílela a psala jsem vlastně všechny kapitoly, které se týkají software z pohledu autorského práva. A je ta knížka hodně prakticky napsaná, snažila jsem se to psát tak, aby to nebylo jenom pro právníky, takže i pokud jste ajťáci a potřebujete vědět, jak si napsat třeba licenci pro licenční smlouvu pro někoho, pro nějaký produkt, nebo potřebujete vědět, jak napsat smlouvu pro vaše zaměstnance nebo kontraktory, pokud máte tyhle ty lidi, aby vyvíjeli váš software, tak určitě v té knížce najdete hodně tipů a jsou tam i příklady ustanovení, jak ta smlouva vám může vypadat. Samozřejmě i hromada dalších zdrojů, ze kterých jsem vycházela já. Asi bych zdůraznila, že třeba tu kompatibilitu licencí řeší ten článek od Ivety Sedláčkové, on už je jako starší, ale najdete tam i hezký graf toho, které ty vlastně licence jsou kompatibilní a které ne. No a úplně na závěr vlastně přijde řada na vaše dotazy a teďka nevím, jestli už se tam třeba nějaké objevily.
Už tam jeden máme. Výborně, jo. Tak, chtěl bych se zeptat na detail z LGPL, která zaručuje možnost aktualizace programu či knihovny. Kdo je brán jako uživatel ve firemním státním prostředí? Zaměstnanec, který software používá? Nebo organizace, která vlastní hardware? Tak, a já to zkusím ještě. Já úplně... Jo, asi už vím, na co se ptáme. Bránění instalace, porušení modifikované verze softwaru. V podstatě ta LGPL licence, já ji tady mám někde. Já zkusím přečíst ten kousíček, co to říká. Ona říká, a já jsem to tam měla i v tom slajdu, že, a nevím, jestli jsem to tam dala úplně celé, že jde, jakoby je nutné šířit ten zdrojový kód té knihovny a korespondující kód té aplikace, což je i objektový kód. Prostě musí tam být nějaká možnost propojit tu aplikaci znova s nějakou tou modifikovanou verzí té knihovny. Takže když někdo udělá modifikaci té knihovny, tak by mu to nemělo zabránit, ta původní aplikace, jakoby možnosti to znova propojit. Takže by tam neměl by tomu bránit, tomu znovu propojení. Doufám, že jsem ten dotaz pochopila dobře. A teďka ještě úplně nevím, jak tam je myšlen ten zaměstnanec nebo organizace, kdo je brán jako uživatel ve firemním nebo státním prostředí. Jako ještě takhle, když máte jako společnost, která využívá software prostřednictvím svých zaměstnanců, tak ty zaměstnanci jakoby nemusí mít každý z nich jako zvlášť licenci. Ta licence už je pro tu společnost. Takže každý ten zaměstnanec už na základě toho, že dělá tu práci pro toho zaměstnavatele, tak užívá ten software za tu společnost jakoby jejím jménem v podstatě. Ale samozřejmě ta společnost musí zajistit, že má třeba, já nevím, dostatečné množstevní oprávnění na to, aby se to dalo používat na určitém počtu zařízení a tak dále. Takže v tomhle s tom doufám, že jsem ještě zodpověděla tady tohle, což možná nebylo jasné. A kdyby náhodou jsem to nezodpověděla dostatečně, tak určitě napište e-mail a můžeme to probrat. Jo, tady máte, verzi 3 přibyla ta práva aktualizace softwaru. Já se přiznám, že tu verzi 2 LGPL tady před sebou teďka nemám, takže to nemůžu úplně hnedka srovnat, ale jestli to chcete jakoby dořešit do detailu, tak jak říkám, poprosím o e-mail. A v zásadě jako podle té verze 3, jak jsem tady kousek četla, tak je potřeba zachovat možnost znovu propojení té knihovny s tou proprietární aplikací i potom, co tam vzniknou nějaké změny. Tak, já mám prostor, pokud ještě někdo by měl jednu otázku, tak ještě pro jednu otázku. Tak tam nic nepřibylo. Děkuji taky vám za pozornost a já, jestli se vám ta přednáška líbila, což tady píšete a mám z toho velkou radost, tak bych vás chtěla poprosit, jestli se mrknete na ten QR kód a na Facebook Brno Legal Hackers, za které jsem dneska přednášela. V podstatě organizujeme různé vzdělávací akce, semináře, někdy i třeba pub quiz, právně/technologicky zaměřený a není to jenom pro právníky, je to i pro ajťáky. Takže kdybyste někdy chtěli se zúčastnit nějakých našich akcí nebo děláme často i přednášky takhle online, které jako jsou vhodné pro lidi, co pracují v technologiích, tak budeme rádi, když nás lajknete a když se k nám vrátíte. Kdybyste měli nějaký odborný dotaz, potřebovali nějakou analýzu, zjistit nějakou kompatibilitu nebo konkrétní význam nějakého článku licenci, tak si určitě ozvěte mě na e-mail pracovní a zkusíme to nějak vyřešit. Děkuji hrozně moc. Perfektní. Já také děkuji moc Tereze a děkuji moc i vám, co jste se připojili, vám, co jste přidali komentář do chatu. A teď už nás čeká další milá povinnost a tou je oběd samozřejmě. Věřím, že i na tohle se všichni těšíme.
Takže já se s vámi také rozloučím. Odpoledne už tady ten track 2 bude moderovat můj kolega kamarád Dominik Ženatý. Takže i já moc děkuji za pozornost a to je asi z mé strany všechno. Jestli ještě Tereza má nějakou myšlenku na závěr, tak nechám prostor a přeju dobrou chuť. Já vám moc děkuju a ještě bych možná zdůraznila, že tady v chatu se objevilo slide na ten podrobnější graf té kompatibility, takže za něj moc děkuju. Je to v podstatě to samé nebo hodně podobné tomu, co najdete v tom článku, jak jsem zmiňovala od té slečny Sedlářové, jestli říkám správně její jméno, doufám, že jsem mu nepokazila. Takže moc všem děkuji za pozornost, děkuji za pochvalu, že se vám přednáška líbila a budu se těšit na příštím Open Altu. Doufám, že už osobně.